vážení přátelé, jedna hodina prostor pro diskuzi a povídání. Nejdřív vám pan Stefan Bolen něco malinko řekne a pak je to prostor pro vás, abyste se mohli ptát na situace, s kterými jste se setkali a o kterých třeba je potřeba hovořit. This morning, I think we will talk about it. But I also want to thank, first place, people who were here today with their dogs. We tried to select a group of dogs which had all kind of levels. Not that we didn't took all the best dogs. By především pan Stefan Bolek chtěl poděkovat Retriever klubu za hezké pozvání a že by chtěl hodně moc poděkovat všem lidem, kteří se dnes přišli a přivedli své psy a pracovali v poli, že by strašně rád zdůraznil, že šlo hlavně o to, abychom zde měli k předvedení pejsky, kteří ukazují práci na všech různých úrovních. Že rozhodně nešlo o to tady mít psy, kteří všechno dělají co nejlépe, že bylo potřeba mít pejsky na úrovních, kde se pak může diskutovat o tom, co se u nich dá ještě zlepšit a tak dále. Okay. So, thanks for the people who came with their dogs. We took them. If you would have taken the best dogs, then it's already okay, fine. Then I don't have to do. I forgot to say also that I'm involved in dogs for 28 years now. I shoot by myself. Že pracuje, že by rád řekl, že se psi pracuje 28 let a že chodí a sám střílí. And during the shooting season, my dogs comes with me 3 times a week for shooting. A že běžně během lovecké sezóny chodí střílet a bere si sebou svoje psy 3x týdně. Yeah, for me it's very important that a dog has natural abilities. Že je velmi důležité, aby psi měli přirozené pracovní nadání. But a good, well-trained dog with natural abilities is still better than just a dog with good abilities. Ale že dobře trénovaný pes s přirozeným pracovním nadáním je pořád lepší než jenom pes s přirozeným pracovním nadáním. So for that I train my dogs and I compete on field trials and judge as well. A kvůli tomu já se snažím co nejlépe svoje psy vytrénovat a chodím s nima soutěžit na field triály a samozřejmě také posuzuji. One thing is very important, and there is a big difference. There became a big difference between working test and field trials, because field trials is much closer to the real thing, to shooting, than working test is. Že je zde velký rozdíl mezi working testy a field triály. Že field trial je více o praxi než o sportu. Working test is for me. A working test is to see the level of how far my dog is trained, and I don't compete so often on working tests. As soon as I see that my dog has the level which he has, then I will go to field trials. Že working testy jsou pro něho jako důležitým prvkem ve smyslu, že je potřeba psa vycvičit do určité úrovně, že jakmile ve working testech dosáhne určité úrovně, přestává dělat working testy a převede své psy do praxe. Unfortunately, working tests became a different sport. Že working testy se staly jiným sportem. And sometimes judged too different. A že jsou bohužel posuzovány příliš rozdílně od field trial. If I'm invited to judge a working test, I will judge like I judge a field trial. Takže když je pozván, aby posuzoval working testy, tak je posuzuje stejným způsobem, jako by posuzoval trial. Okay, that's what I want to say. We invite you. Okay, so
Does somebody have some more questions or points where he wants to talk about? Takže teďka je čas na otázky nebo na diskuzi k různým bodům, koho co zajímá. Takže dotazy, prosím. What kind of dogs do you have? Labrador. Labrador. I had a few Spaniels, but. Že mýval několik Španělů. Mýval několik Španělů. Jaký? What kind of Spaniels? Springer Spaniel. Springer Spaniel. Yeah. In practice. I never competed with them. But že neměli na soutěži, ale že je používal v praxi. Then I was too busy with my Labradors, so I sold them to shooting man to friends. Že pak měl dost práce s Labradory, takže svoje Španěly prodal svým přátelům v praxi, takže si dal práci. But I'm thinking to take another one again. Ale zase, že se mu úplně stýká, takže si chce pořídit další Španěla. Já mám možná jeden dotaz. My tady velmi diskutujeme nad tím, zda ovládat retrievera při práci na trailu. Zda není lepší, když ten pes to prostě doslídí. Je to velmi běžná otázka, která podléhá diskuzím, byť pro nás třeba je zcela jasná, takže já bych ráda slyšela názor tady. Bavíme se o tom, zda je lepší pes, který někam doběhne na určitý povel v nějakém čase, nebo pes, který to doslídí. A proč pes, který to jenom doslídí bez povelu, není hodnocen stejně? Dohledá. That was a long question. I asked for repeat so I can explain it, because it's a bit hard for me to say this in English. What is better in your opinion? We have a dog that you send it out far away and you can still handle it, like you can actually stop the dog and send it to a certain spot, and then there are dogs here, you send them out and you give no more commands and the dog on his own will finish the work completely on his own, and there is a difference between the two dogs, and if you can give your opinion on that. I'm not telling my opinion. You know, you need a dog which is trained, which can bring as quick as possible to the place where it's pheasant, a duck or hare is shot. Takže podle názoru pana Stefana je potřeba mít psa, který se dostane co nejrychleji k místu dopadu zvěře. Že to je prostě strašně důležitý. If you have a dog who only works by himself, I think you will not have many games at the end of the day, because you will be waiting all the time for a dog till he reaches the place where he has to find games. Takže když máte pejska, který pracuje samostatně a pošlete ho prostě tím směrem a on si to prostě dohledává samostatně podle sebe, tak že podle jeho názoru, že to příliš dlouho trvá, a že když si to pak srovnáte, že na konci dne honu, když to srovnáte, takže od toho pejska, který pracuje samostatně, máte mnohem méně kusů zvěře, než od toho, kterého pošlete na místo dopadu. And I really use my dog for what he breeds for. Opravdu používám své psy k tomu, k čemu byli odchováni. I don't make my dog flushing game. So that you can, I think it's Spaniel or pointing dog. Že nepoužívá prostě Labradory k tomu, aby mu vyháněli zvěř, že na to používá právě ty Španěly. So my dog is always with me. Že prostě Labradora chce pořád mít u sebe. My se setkáváme s praxí, že právě slídění nebo dohledání vychází z lovecké praxe, zatímco přímý směr je nějaký stupeň soutěže, což je working test. We often have discussions here in Czech about dogs that go straight far away to a spot where the game fell, but these dogs are
called that they are good for sport only, but they are not really for practice. Yeah. That it's better to have a dog who really works on his own and... No, because if you have a dog who works on his own, he will disturb too much ground. If you have a dog which goes straight out to the place where he has to be, he doesn't disturb the other game. Takže ten rozdíl mezi těma dvěma psy také je takový, že když máte psa, který rovně běží k místu dopadu zvěře, tak minimálně naruší celý ten prostor, že nevyplaší tu další zvěř. Prostě běží tam a zpátky rovně a ne... ne... Vlíčko. Takže to spíš, já myslím, že už je konec. Dobrý. No, všechno. Já jsem si myslel, že to je konec. Aha, pochopil. Pardon. Ano. Já se domnívám, že bychom tu otázku měli specifikovat následovně. Nikoliv teda ten, který to volně dohledává. Ale ta dohledávka jako taková se přece skládá z dohledání zrakem a dohledání nosem. A to se přece nedá od sebe nějaký způsob oddělit. Čili tím zrakem samozřejmě, jako je to tady, tak to je na place, že jo? To tak ten zrak bude k tomu absolutně stačí. Ale, ano, ale jestliže to je v krytu, jako jsme tam viděli nahoru, tak přestože jde přímým směrem, to je v naprostém pořádku, tak jsem tu otázku já pochopil. Tak stejně musí výrazně používat to. Až na místě. Jo, to je to v té pořádku. No jo, jistě. Tam šlo... To je dáno, že na místě. Tam šlo o tu cestu. Bavíme se o to. To je pořád rovně. Diskuze, ta otázka byla, protože diskuze takové nejsou. To je o té cestě, že ten pes nepracuje, je uvolněný. Že tou cestou má ježet až na místo a tam má použít nos, jo, musí pracovat nosem. Ale ne, že to prostě... To dá rozum, ty zvukový signály přece se takhle dávají, že jo? Že jde vpřed a když je na místě, tak... Tak, tak. No, tak to je jasné. Ale tam Kateřina. Okay, so there was a there was a clarification of the discussion point we had that there's this one dog who goes straight and far to the spot where the game fell, and you have the other one who goes and starts looking, starts to hunt even way before, and so this was the clarification that we wanted to make sure that we are not talking that it's okay that the dog hunts the spot is there, he starts hunting, and that it's okay. It's not that, you know, the dog must listen to you all the time, that it's okay for the dog to start hunting and using his own senses. Yeah. But he should not, he should go to this place as quick as possible, and not by hunting. So that was the clarification. Now it's clear. Yeah. Okay, so. Fine. You know, we had a very nice example this morning outside when number five sent his dog to discover. You know, the dog runs straight to the area and hunts nice in this area, which I told him to hunt in, and the dog did a nice job. That's how you should train your dog. Že jak jsme měli příklad s tím pejskem číslo 5, that was up in the grass first and then was the in the border. That's the one. Jak jsme měli příklad s tím pejskem, jak tam měl nejdřív prohledat tu travnatou část a potom teda, když prohledá tu travnatou část a není a nenajde toho bařenta, takže potom je potřeba, aby prohledával na hranici toho lesa. Že to byl krásný příklad, jak ta práce má vypadat. Že ten pes byl zanavigován zhruba do té oblasti, kde asi ten kus ležel a v podstatě tam už potom pracoval samostatně a dohledal. Že taky slyšel, že lidi zatleskali, že to bylo hezké. But that's how it should be. A to je způsob práce, jak by to vypadat mělo.